Ahoj, vítejte u druhého videoblogového příspěvku na mobilnet.cz, který se zabývá HTC Desire. V dnešním pohledu se podíváme na to softwarové prostředí, které se bude týkat hlavně toho, té nástavby toho uživatelského prostředí, které je pojmenováno HTC Sense. Takže pokud si odemknete display, objeví se vám takováto úvodní obrazovka, jak je známo u Androidů. Jsou tam takhle posuvné plochy navazující na sebe, na které si může dávat jednotlivé widgety a odkazy na aplikace. Když tedy začneme u té úvodní, tady máte od HTC připravený pěkný widget s velkým časem, předpovědí počasí. Když na ten widget kliknete, máte tady, spustí se podrobnější aplikace s předpovědí počasí na pár dalších dnů. Máte tam takové pěkné animace, teď se nám zapršel display. Můžete si samozřejmě nastavit i další města, mezi kterými listujete. Tady máte klasickou nabídku několika oblíbených aplikací, kterou jsem si modifikoval. Dále potom tady máme takovou dolní lištu, která zůstává na té ploše pořád. Tady to tlačítko slouží pro vyvolání menu, kde máte odkazy na všechny aplikace. Dále potom tady větší tlačítko telefon, kterým vyvoláte seznam kontaktů. A toto tlačítko plus slouží pro přidávání právě obsahu na ty jednotlivé plochy. Můžete si tady teda vybrat například widgety, máte tady spoustu widgetů, které jsou už od toho HTC vestavené, máte tam samozřejmě těch pár widgetů i od Androidu. Můžete si tady teda vložit cokoliv, například fotorámeček. Tady ještě u HTC je taková specialita, že si u těch widgetů můžete vybírat několik těch forem. Pokud widget tisknete a podržíte, tak ho můžete samozřejmě přesouvat po ploše i mezi plochami. Tady bohužel se vždycky trefím do té plochy, kam se zadává text, a takhle ho můžete odstranit. Buď to takovýmto posouváním, nebo posouváním na tom joysticku se mezi těmi plochami posouváte. Pokud jste někde na straně, stačí zmáčknout toto tlačítko Home. A hned jste na začátku. Když už jsme u toho tlačítka Home, v případě, že jste na této prostřední obrazovce a zmáčknete ho znovu, tak to se vám ukáže přehled všech ploch, které tam máte, což je v Androidu 2.1 pro ten HTC Sense novinka. Máte tady takový přehledný pohled na všechny plochy, tak to stisknutím se na jakoukoliv plochu přepnete. Zároveň tady máte multidotekové gesto na kterékoliv obrazovce jste, tak to se oddálíte. A buď to stisknutím se na obrazovku podíváte z detailu, anebo opět tímto gestem se můžete na tu obrazovku přiblížit. Teď se krátce podíváme na ty základní widgety od HTC, které nabízí. Tady vidíte pěkný widget přes celou obrazovku pro maily, kde si můžete zvolit jeden z vašich e-mailových účtů a zde se vám vypisují poslední zprávy, které si můžete takto přímo otevřít a přečíst. Takto v nich listovat. Tady se vám ukazuje ikonka, pokud toho člověka máte v kontaktech. Stisknutím této tušky hned zapne mod editace, vytváříte novou zprávu. Tímto se dostáváte do seznamu. Jak jsem říkal, můžete mít víc e-mailových účtů, takže takto se mezi nimi přepnete. Pokud chcete zobrazit jinou složku, například odstraněné pošty odeslanou, tak se stačí takto přepnout. Tady takto máte na spodní lišti ještě další pohledy na tu poštu, kde tady se vám ty zprávy se skupují do určitých konverzací podle předmětu té zprávy. Tady máte určitou skupinu VIP, tady pouze seznam nepřečtených zpráv a zprávy s přílohami.
Další pěkný widget je na SMS zprávy, tak to si můžete mezi těmi zprávy přepínat. Přepíná se to podle kontaktu, to znamená, že pokud máte od jednoho kontaktu 8 zpráv, tak se vám ukáže ta poslední, pokud na to kliknete, zobrazí se vám zprávy od tohoto kontaktu nebo ta konverzace s tímto kontaktem. Když jsme u toho psaní zpráv, tak se podíváme i na klávesnice, jak vypadá. To je pěkná, výchozím stavu na výšku máte takovou to klávesnici, která i když je trochu menší, tak se dá na ní dát docela jistě psát. Případně si takto nastavení můžete zapnout jiný typ. Příklad tady to mají nazvané klávesnice telefon, což je klasická alfanumerická klávesnice. Tak to můžete psát na větších tlačítkách. V případě, že telefon otočíte na výšku, teda na šířku, nabídne se vám opravdu prostorná, pěkná perty klávesnice, na které se píše úplně bez problémů. Co jediné mi trochu vadí, že opravdu QWERTY, když máte ji nastavenou, že je česká, český slovník, české znaky, tak prostě to Y a Z je prohozené. Na této ploše potom mám už trochu zmenšené widgety pro přehrávání hudby a kalendáře. Opět si můžete v obou těchto widgetech zvolit tu variantu, která zabírá celou plochu a máte tam opět víc informací u toho hudebního přehrávače. Tam toho až tak moc není, ale u kalendáře logicky získáte buď přehled na celý měsíc, anebo všech následujících událostí, které tam máte naplánované. Zajímavá aplikace je tento Friendstream, kde si můžete integrovat facebookové, twitterové a i další služby komunitní, kde se vám takto sjednocují a aktualizují sami všechny jejich příspěvky. Jednoduše můžete tady kliknout a napsat jakoukoliv zprávu chcete. Tady si zvolíte, na jaké všechny kanály chcete tu zprávu publikovat. Ještě se podíváme do toho hudebního přehrávače. Nabízí celkem klasický přehled rozdělení podle interpretů, podle alb. Pokud máte uložené nějaké seznamy, všechny skladby a tak dále podle dalších kategorií. Je tady i položka pro zakoupenou hudbu v Čechách, ale bohužel tuto položku nevyužijete. Si dáme přehrát vše. Tak vidíte, že tady máte takový to efektní přepínání s vizualizací obalů těch alb. Kalendář tady potom vypadá takto, jak jsem říkal, můžete tady mít pohled na celý měsíc, případně i další pohledy. Tady je pěkné, že například máte i předpověď na ten den. Takže když se posunu na zítřek, mám předpověď na zítřek. Se vrátím na tu základní obrazovku, kdekoliv v Androidu tady jste, což je plně typické, tady máte takto vysouvací tu stavovou lištu. To znamená, že kdyby tady byla nějaká událost, která by vyžadovala vaši pozornost, jako je nepřijatý hovor, nepřečtená zpráva, tak ji tady najdete.